dětko malinký. Tak dobře. Deus ex machina. Co se tu stane? Celý to byl jen sen. Co je to za křídla? To je race, kterýho jsem zalehnul. Chrapon. Soutěžka se nikdy nezdála tak dlouhá. Jo, taky se mi to vlastně stalo. Ještě už se máme ty kočaty. Děkuji ti, pane. Je to zase jako dřív. Jo, tohle je nebe. Tak figurka. V českém znění Vlastimil Zavřel, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Helena Štáchová a další. České znění připravili. Překlad Daniel Čáp, dialogy Eva Štorková, dramaturgie Lenka Lukešová, asistentka režie Hana Somolová, mistr zvuku Josef Kušnír, vedoucí produkce Zuzana Trimlová, vedoucí dramaturg Mikael Málek, šéf producent Vladimír Tišnovský, hola hůk, stavy. Vyrobila Česká televize 2007. Jena.